Tempo. Pude! Nic nedáme, Kubo, nic. To byla... Nic. Pak si jim práskneš. V pohodě. Kubo, sezeš ho, práskni s ním ze země a hotovo. Sebero, zabuř ho tam palicí. Hej, hej, hej. To je ono. Jo! Jo, bůr! Záda! Co je? Vy to jsou záda! To snad není pravda! Ty vole, co? To je v prdeli tady, ale opravdu. On jde na záda, je v ohrožení lopatek. Kubo, střískej ho! Negra zasraný ho, vole. Nic nedáme, Kubo! V pohodě, nic nedáš!
5 vteřin! Nic, kašli na to! Kubo, 4-0, nesmí. Hezká práce, to je ono. Postoj. Pozor. Kubo, teď ho zatluč. Drapni ho a praskni s ním vozem. Tam pádluješ ty, cigáne zasranej. Do prdele! To se není pravda. Nic nedáš, Kubo! Thank you.
Zatluč ho! Vycukej si ho! Jo! Hosana! Jo! Konec! Odchod! Kuba, opatrně! Jo! Vedi do prdele, ty cigáne zajebanej. To se není pravda. Zmrt jeden cigánskej. Teď já vůbec nevím, co to je, tyhle. Cigán jeden zasranej. Vůbec nevím, co to je, vole. 1-1 a 3-0, jo. Bar of Salvo. Kubo, dejchej! Pozor na to, pozor, on bude chtít! Sedm vteřin, Kubo! Sedm vteřin! Tři, dva, jedna! Jo! Cigáni zasraný, vole. Hezky, šmejt jeden. Ještě má pindy, vole. Takže jo. A jdeš do prdele, ty. Von. Zbal si věci a vypadni.